Máš opisy po včerejšku, ty vole? Já taky. Jedna přišla na minimálku, ty vole. Co ti o tom řekne Soňa? Tak já jsem ráda, že máme novýho příznivce, novýho fanouška a doufám, že to budeme jeden jako minule. Co na to říká pan Lopičák? No, já jsem přesvědčený o tom, že dneska to bude úplně nejlepší mejdán.